Mléko dodáváme mlékařskému hospodářskému družstvu JIH, prostřednictvím kterého odchází do Manity České Budějovice. Cena naše za září byla někde na úrovni 9,44 Kč. Myslím si, že je potřeba podpořit práci a činnosti, které tady dneska budeme diskutovat. Já jsem velmi rád za to, že dneska uslyšíme výsledky 30leté spolupráce mezi Výzkumným ústavem živočišné výroby u Hřídněvsi a zdejším zemědělským podnikem. Myslím si, že to je ukázka toho, jak by měla do budoucna vypadat praxe spolupráce zemědělské veřejnosti a výzkumných institucí. První měsíc nebo minimálně 3 týdny života těch vlád to tele nemůže strávit rostlinnou bílkovinu. To potřebuje pouze mléčnou bílkovinu. A podívejte se tak, jak se činí tady, když se podíváte na ten pytel s tou mléčnou krmnou směsí, jestli to tomu odpovídá, jestli tam je jenom bílkovina, a to poznáte podle toho, mléčná, a to poznáte podle toho, jaká je tam vláknina. Vzhledem k tomu, že, vlastně při podpisech krav je vysoká variabilita, tak, která je charakterizována variačním koeficientem na 60%, což znamená, že je tam vyšší variabilita, tak samozřejmě tam existují určité možnosti pro chovatele, že ty podpisy se dají snížit. V čem já vidím budoucnost konzervace krmen? Asi nejvíc by to bylo ve větší pečlivosti práce a využívání současných znalostí a zkušeností. Není to teda v našem výzkumu, ale spíše v tom, jakým způsobem zemědělci budou pracovat.